Ono by to ještě, já nevím, jak to pauznout tady, abych mohl mít volnou kameru, aby ty autíčka zůstaly stát. No, oni ho zdržujou. Bude. Jestli víš v tom ETS-ku, jak tam všichni jezdí s těma Mustangama, ale většinou s těmi nějakýma větší akceleraci, když mám náklad, než oni. Na semaforech, super luxusní. Ne, prostě já ho nedoženu. Nebo že by byla šance. Kopeček, tak budu prdeli. Když tam nebude cedule se sníženou rychlostí, tak jsem prdeli. A teď ho zdrželi pěkně. Loop. To jsou fízli, já jsem si říkal. Tak to ne. Kecáš. No nekecám, vole, čum. Proto se mě to zdálo být tou takový divný, jako. Jdeš Abu Dhabi, ne? Hej, to řídí Mařka. Kamařka. To je v prdele, dětka. Jo. Ty vole, má vůbec na to papíry? Nevím. Ty víš, no, manžel dělá u policie a má na auto, no. Trošku vyladit kamion vzadu. Děce moje. Ten Ford? Za tím Lambem. Není Ford, ne? Ford? Kuga? Ne. Ne, to je pak Volvo. To je Mazda. Dokonce. Tipl bych si na Mazdu. Už podle toho loga. No jo. Tipl bych si na nějakou taky. Mazdu větší. To tady viděl v Lambě. Dálky na tom tabletu. Podle se to. Jo, tak tomuhle se říká jasný Porsche. Nebo co to říká Lambo. Znak SC Software na kapotě. jako jo, to chceš. No. To je dobrý. Jaký má šikovný majáček na tom, ale. Tady ten malej diodový. Tě. Dobrý. Kyslouta 313. A vzadu nic nemá? Nevypadá, že by tady měla někde diody. Nějaký predátory nebo tak. I vepředu nevypadá, že by měla třeba něco v masce. Asi ne, asi má jenom na střeše. Mrt. Jo, a je tam. Jsi to nabořil? Ale jak? Obyčku, a čo? Viděl jsi někdy policejní auto? Asi že? Jo, jo, to klipuju. Chudák v tom okně, jak to bylo vidět dnesky, tyjo, jak tam lítá. Jo, to jo, no. Hej, to je dobrý. No, tyjo, já se
jsem viděl, že to neubude s tím, že jsem za nima byl moc blízko, bo. Když to znovu od to, tyjo. Kde je ta kuga? Jo, to je tady, nebo co to bylo? To je tady, nebo co to bylo. Ne, když jsme dovali aj z vodidla, ne? Ne. Borci čučej trochu jako do protisměru, ne? Trošku. Tak jo. Jak si bliká, tyjo, varovnejma. Ani neví, odkud to přišlo.